Yeah, I love you. You are happy. I love you. You are happy. Enough. Oh my gosh. I was told you. I'm not told you many times. Yeah, MC. Go. MC, yalla. I kiss you. I like you. Oh, I like you, yalla, bye. Baby. Yeah, I love you, MC, yalla, bye. Yeah, bye. 4. Sam, speak I love you, God. Yeah. Ciao, holky. Enough. What? Ahoj holky, u nás prší konečně fakt, tak tady, já jsem byla venku, koupila jsem si ten citron, mátu, koupila jsem formičky na led, srdíčka. Odličovadlo jsem si koupila, vrčinek brousky jsem koupila a tolik. Čukejte. Look at me now. Ahoj, Lucinko. Prší a ještě větší dusno. Hele, aby se tuto počasí schladilo, aby se jako vzduch schladil, to by muselo pršet třeba 3 dny v kuse. To by muselo pršet třeba 3 dny v kuse. Tady je taky strašné vedro na chcípnutí. A to jsem se byla fakt projít jenom do obchodu, to je tady minuta chůze. Fakt minuta chůze. Leuška. Ahoj. Ahojky, Leuško. Hezké odpoledne jinak všem. Všem hezké odpoledne. Jak je horko, mě strašně vylízají ty jizvy na rukou, já nevím proč, ty vole. Úplně mi jdou vidět ty jizvy po rukách. Jaké máš plány dneska? Na dnešek vůbec nic. Zítra asi jedu na otočku do Česka. Si potřebuji něco vyzdvihnout. A asi nic. Dneska asi pohoda, protože včera jsme měli vzrušil. Určitě se dneska naložím do vany a budu si prostě relaxovat ve vaně. 100%. Já nemůžu nosit prstínky,
Já mám otekle hrozně prsty. Já, jak mám kolem sebe teď raz, dva, tři klimy a jeden větrák, tak je to v pohodě. S Růšou, no, prcali jsme svou noc. Tak teď je to v pohodě, ale jak já jdu ven, já nepohnu, no, jo, už jo. Jo, tak nemůžu sundat prstínky, úmorný ty vedra, ještě příští týden. No ono to bude, věřte tomu, že to bude do konce prázdnin. Ale zase jako, co mají fajn, jsou vaše dětičky. Představte si, že by jako celé prázdniny chcelo. Jo, představte si, že by celé dny chcelo. To by bylo úplně na píču. Jo, ale zase chudák ty dětičky, které maminky si nemůžou dovolit třeba každodenní koupaliště. Tak existují řeky, že jo. Ahoj, Myško. Tak, to je pravda, aspoň ty děti je to OK, ale to je tak všechno. Já jdu v pondělí k rodičům, aspoň bazén dám. Vstupy jde, ale to okolo, jídlo, pití. Já vždycky, když jsem mohla jít na koupák, jako, já jsem na koupák jen tak chodit nemohla, protože když jsem měla na vysvědčení třeba 2 trojky a ne 1, tak jsem musela celé prázdniny sedět doma, ale v pohodě, no, pojďte moje dětství jebat. Tak vždycky 10 rohlíků, já nevím, třeba 5 vajíček, Vysočina a běž. A 3 litry vody. Ježíšmarja, zablokujte toho Abda, prosím, někdo. Nebo aspoň ho zpunte, neblokujte ho, zpunte ho. Krásný den. Já už jsem zase dojedla. Nevím, jak skončí, no. Ale oni to mají dobře vymyšlené na těch koupalištích. No, only I want to something only like this. It's okay, but I will just. no, I don't want to eat. Have kebab, baby. Yeah, يخربتك enough, خلاص. Yeah, I bring you and put you outside the window. Bye. Yalla, bye. Já jsem neměla kebab týden, právě proto mi chyběl. Furt by do mě něco spát. Když do mě nemůže spát péro, vole, tak by do mě spal furt žrádlo. Holky, máte někdo Netflix? Máte někdo Netflix? Počte mi někdo Netflix, já jsem tam teďkom viděla, že tam je nějaká novinka a potřebuju se na ní. Lino, počíš mi Netflix? Počíte mi někdo Netflix? Nemám. A počíš mi ho? Píče. Oh.
Yes. Speak. No, I told you yes. No, I told you yes. Wallah. Enough, baby. Speak. Baby. Go ahead. Měli jsme ho ale často. I am go ahead. Yes. Tak jsme to, no já právě taky, já jsem se na to koukala jenom na filmy, co jsem chtěla. Já jsem, baby, I speak with people about something, okay? Thank you. Já jsem se na tom Netflixu koukla právě jako na věci, které jsem jenom chtěla a teď jsem tam viděla, že tam je nějaký nový film podle skutečné události a jmenuje se to nějak Vraždy z... A teď nevím, jak se to celé jmenuje, ale úplně mě to zaujalo a chci se kouknout jenom na ten jeden film a kvůli jednoho filmu se mi to právě nechce celé platit. Takže, kdo mi půjčíte Netflix? Nehlašte se všichni. Pánové, já mám malinkou sločinku. Zkusí se díky klinikama, nebojte se, pomažka mi určitě nedojde, kdyby náhodou, tak tady ještě mám. Dáme. Look at me now. Tak pánové, jdeme na to. What do you want? Bro. Hellspy. No, ale já si nechci něco platit kvůli jednoho filmu, že jo? No, baby, I don't want really, no. Baby, really, I'm full, I swear. Thank you, baby. Yeah, don't be angry. A dost. Hej, už mě vytáčí. Hej! Přestaň. Přestaň. Okay. Hellspy se neplatí. A kde to najdu? Jako to je nějaká aplikace, nebo? To je nějaká aplikace, holky. Tu, a tu. Nic. No, ale tady neotevřu normálně internet na té televizi.
Čauky. Taky máte takové vedro? Ani u vody se neschladí, že my jsme tady měli včera 43 stupňů, tady je fakt na chcík lidí. A hlavně u vody jsou teď úplně všichni a všude. Všichni a všude. Ale když počkáš do příští středy, tak ji ho půjčím. Holky, dejte mi někdo Netflix a lajkujte. Ale já nevím, jestli se ani jmenuje. No určitě to nechci v němčině. English. No, čekám na rodičák. Tak na co on tam kouká. On je naštvaný, že jsem nechtěla jídlo. Baby! Give me kiss. Give me pusa. Give me pusa. Bon appétit. Yalla, bye. Zu essen gemacht, ich sterbe vor Hunger. Kurva němčina. Já jsem ho taky zrušila, protože já jsem se na Netflixu koukla vlastně úplně na všechno, co jsem chtěla, že jo. Ano, přesně tak, Aguško. Třeba to bude na YouTube, ale pochybuju.
je první rok, co máme adventní dědeček. Tak s touto. Je to jen na Netflixu. Aguško, ty máš Netflix? Půjčíš mi Netflix? Mně se nechce platit Netflix kvůli jednoho filmu. Hej, půjčte mi tady někdo Netflix a neserte mě. Já vůbec nevím o nějaké vraždy, tam jde o nějaké 4 studenty nebo co? Ahoj, vítám vás u prvního letošního videa. Budeme mluvit téma. Musím posunout do kebabu. A dál to nepustí, to jsou kurovy ty lidi, fakt. Či zaplatí se pustit do toho a nemůžete koukat na více zařízení. Innovation starts with an idea. What device would create design environments where every detail is practical. Ahoj, vítám vás u prvního letošního videa. Budeme mluvit o tématu vraždy 4 studentů z Idaho. V případu jsem natočila už 2 videa, takže pokud jste je neviděli a nevíte, o čem případ je, mrkněte na ně. Odkaz najdete v popisku a také v příkladném komentáři pod videem. Odkaz na první díl vám umístím i tam na obrazovku. No a jelikož se nám do videa ohledně tohoto případu chopí, rychle zmíním playlist. A teď už k tématu. Stalo se něco, na co jsme všichni čekali. Došlo k zatčení podezřelého. Takže teď víme, koho policisté podezírají a o kom se domnívají, že je pachatelem. Ním jsou muž. On vypadá jak bílý Nido. Řekneme si všechno, co o něm Hubo. probereme. Tak jedno je to kozatá, pak prcku, hubo. Jestli oběti znal a podobně. Děkuju. A ještě jsem zapomněla stará. Od vraždy 3 studentek a 1 studenta ve městě Marskou v Idaho už uběhlo asi 7 týdnů. Já jsem pro vás... Hej, tady to maso nikdy nekončí, nikdy. 2022, takže tou dobou to bylo nějakých těch 6 týdnů. No a kolik týdnů zřejmě stačilo, aby policie zatkla podezřelého. Rodiny obětí, Ale myslíš si to? rodiny Kylie, Neddy, Zény a Etna se teď možná konečně dočkají aspoň nějakých odpovědí. V pátek dne 30. prosince 2022 ve 3 hodiny ráno, takže v noci ze čtvrtka na pátek, byl zatčen Ryan Christopher Logan. Uprostřed noci k němu vtrhla zásahová jednotka a byl zatčen. Došlo k Pensylvánii v Monroe County, což je na opačném konci Spojených států než město Marskou v Idaho. No to si myslím, vidíš to? Monroe County v Pensylvánii a irské město Marskou jsou od sebe vzdálené asi 4100 km. Z jednoho bodu do druhého se dostanete přibližně za 37 To máš press on nechty, co? ještě v ten pátek 30. prosince, ale ve večerních hodinách se konala tisková konference, na které policista uvedl, že byl Brian zatčen. Pušte na mě česky, prosím. A to je Někde to asi mám všechno. Promluvil tam vlastně i o vlastní žalobce Bill Thompson a ten rozvedl, co se bude dít dál. A potvrdil, že momentálně nám nemůžou skoro nic říct. Je prý důležité, aby se postupovalo podle předpisů. Brian prý po svém zatčení už vstanu před soudem v Pensylvánii a má tam ještě nějaké slyšení v úterý 3. ledna 2023. Potom bude převezen do Idaho a buď se svým vydáním bude souhlasit a potom není potřeba žádného velkého papírování a bude převezen rychleji. Tady na tom maso nikdy nešetří, no. No a dnes jsem se už dočetla, že s tím souhlasil. Už to nekomplikovat. Takže by to mělo být brzy. A až Brian dorazí do Idaho, tak stane před soudem během předběžného slyšení, kde si vyslechne svá obvinění. No a v tu chvíli se veřejnosti do rukou dostane jen zatykač. Jde o takový ten dokument, o kterém se bavili třeba případu v tom příkazu k zatčení se dočteme o všech těch nejdůležitějších věcech, které policie na Briana má.
Je to v podstatě takové jakoby odůvodnění jeho zatčení. Takže tam musí být popsané důkazy svědčící proti němu. Takže během té tiskové konference nám bylo vštěpováno, a tedy i médiím, že máme být trpěliví a počkat si na to. A do té doby se k nám moc informací nedostane. Ale to neznamená, že nevíme vůbec nic. O Brianovi samotnému se už hodně zjistilo a je to víc než šokující. Hned z kraje chci říct, že se měl Brian údajně hned po zatčení policistů zeptat, jestli zatkli ještě někoho dalšího nebo jenom něho. A celou dobu měl úplně prázdný pohled, bez emocí. Prý působí, jak již bylo řečeno, je mu 28 let a pozor, má magisterský titul z kriminologie a ve studiu pokračoval. Na začátku roku prý získal magisterský titul na univerzitě DeSales v Pensylvánii, kde studoval kriminologii. Poté se přestěhoval a začal docházet na Washingtonskou státní univerzitu, kde chtěl získat doktorát. Je vedený jako doktorant v oboru trestního práva a kriminologie na Washingtonské státní univerzitě sídlící ve městě Pullman ve Washingtonu. A ať je to jiný stát, tak města Pullman a má spoustu od sebe vzdálená jen asi 15 minut cesty autem. A víme, že policisté ten pátek 30. prosince ohledali studentský byt ve městě Pullman, před kterého Brian pobýval během svého studia. A když je řeč o tom autě, tak my jsme si ve druhé části říkali, že policisté vydali prohlášení, že hledají řidiče auta, které bylo kolem dobu vraždy zapisané na bezpečnostních kamerách té dané oblasti. Šlo o Hyundai nebo Hyundai Elantra, vyrobený mezi lety 2011 a 2013. Vyšetřovatelé uváděli, že to auto, nebo spíš jeho řidiče hledají, aby se s ním promluvili. Říkali, že ho hledají jako svědka, ne jako podezřelého. Prostě jsme měli za to, že ten člověk mohl jen něco vidět a proto to bylo důležité. Jenže to vypadá, že tak tomu není. Všude se píše, že právě Brian vlastní to bílé hledané auto. Policisté veřejnost požádali o typy a informace ohledně toho auta. A prý se jim rychle podařilo zjistit, že patří Brianovi, a tak se měl tento muž dostat do hledáčku policie. Nevím, jestli tomu tak skutečně je, protože to při té tiskovce nikdo nepotvrdil, ale opravdu všude se o tom píše. Například i na tužím na CNN.com a tak dále. No, takže je možné, že je Brian v hledáčku policistů už několik týdnů. V mnoha zdrojích se dočtete i to, že se na místě činu našel jeho DNA. Ale čtu i o tom, že nikdy nebyl za nic odsouzen, takže to vypadá, že policie neměla mít jeho DNA v databázi a tudíž netuším, jak by ten nalezený vzorek mohl porovnat. Ale jsou samozřejmě i jiné způsoby, které si vyšetřovatelé mohli dostat jako DNA. Jenže vzhledem k okolnostem bych vyloženě zavrhla možnost, že ho o vzorek před zatčením požádali. Maximálně ho mohli porovnat po zatčení. Uvidíme, co se ohledně toho dozvíme v příštích dnech. Ještě chci uvést, že se v uplynulých týdnech našlo jedno bílé, opuštěné auto, stejný model jako to hledané, a všichni lidé začali šílet, jestli to s případem nesouvisí, ale policisté to prověřili a zjistili, že to dané auto nemá s případem nic společného. Takže jen jsem chtěla upřesnit, že to opuštěné a nabourané auto, o kterém se všude psalo, vlastně nepatří Brianovi a nic s případem nesouvisí. Pokud je pravda, že Brian vlastně ten hledaný Hyundai, tak s ním odjel do Pensylvánie. Ještě jednou připomínám, že Brian bydlel ve městě Pullman ve Washingtonu, jakož tam studoval na univerzitě, ale začal tam studovat až tento rok. Zurück zu fast sauber. Niemals. Wenn du 100% Sauberkeit in 90 Minuten mit dem neuen AEG-Favorit erlebt hast. AEG für alle, die wir haben. Moin, Roma Francis, Valentino. Schluss mit dem Kauf teurer Flugzeugautostreifen.
Já přemýšlím, co budeme dělat. Dieses tragbare Gesundheitsmessgerät wird zu Hause ganz einfach am Finger befestigt und misst präzise Blutzucker, Blutdruck, Blutsauerstoff und Herzfrequenz in nur 3 Sekunden. Mit einer Genauigkeit von bis zu 99%. Já tu němčinu nenávidím, přísahám. Předtím studoval v Pensylvánii a právě tam nejspíš i vyrůstal, protože tam byli jeho rodiče. A policisté právě na Ukrajině sledovali nacisty zajeli do Pensylvánie. Dovezl tam prý na Vánoce. Myslím, že přesně na Štědrý den. A poté prý policisté i monitorovali průběh krajinových rodičů. Vyšetřovatelé měli opravdu všechno ošetřené. Na případu usilovně pracovala a pracuje i FBI. Takže Brian někdy kolem Vánoc dorazil do Pensylvánie a 30. prosince byl zatčen. Uvádí se, že se schovával a prý, že byl i zatčen v domě. Papa, já to budu taky asi vypínat. No, já to nebudu vypínat, protože vím, že když je to zaplé, tak jsem. Tak byste asi měli vědět, že se dost mluví o tom, že Brian... Kuchyně hotová. Já to nebudu vypínat, vy mě totiž zachraňujete. Nevím, jestli to je pravda. Jak se udává, že těm dívkám, co na Cape žili, je vložně sousedkou, ale tuhle informaci se zatím nepovedlo ověřit. Ale pokud je Brian skutečně pachatelem, tak je vážně děsivé pomyslet na to, že to vraždy spáchal a potom odjel a k lidu dál docházel do školy ve městě, které je od města činu vzdálené jen asi 15 autem. No a až o pár dní později odjel pryč za rodiči na druhý konec Spojených států amerických. Co se ty? Co chceš? Co po mně chceš? Řekni mi to, co chceš. Brian se prý ve městě Másku nejspíš občas zdržel. Co chceš? Víme, nebo říká se, že v srpnu roku 2022 dostal Máskou pokutu za to, že řídil nepřipoukaný. Co chceš? Když byl Brian Máš Netflix? Zveřejněné, tak online detektivové Máš Netflix? a vy začali googlit jako divý. Dej mi Netflix a budu s tebou mluvit. Já si potřebuji koupit na jeden film. Ale nechci si platit Netflix, je zima. Kriminologii na univerzitě The States. Takže by se dalo předpokládat, že příspěvek přidal právě náš podezřelý. Nemám. Oh. Příspěvek je Hello, my name is Brian and I invite you. Takže už nenajdete přímo ten originál na Redditu, ale máme screenshoty. Příspěvek byl přidaný dnes už asi před 214 dny od dnešního data. Pak napíšu. A do skupiny pro bývalé vězně. Co po mně chceš? Příspěvek uživatele žádá, aby se zúčastnili výzkumu. Můžete to vidět na svých obrazovkách. Píše se tam: Dobrý den, jmenuji se Brian a zvu vás k účasti na výzkumném projektu, který se snaží pochopit, jak emoce a psychologické rysy ovlivňují rozhodování při páchání trestného činu. Tato studie se snaží porozumět zejména příběhu posledního trestného činu s důrazem na vaše myšlenky a pocity během vaší zkušenosti. V případě, že váš poslední trestný čin nevedl k odsouzení, stále se můžete zúčastnit. Potom tam jsou nějaké další informace o tom, že je to zcela anonymní a že se můžou zúčastnit jen osoby, které jsou starší 18 let a dole je uvedený kontakt. Je to e-mail a člověk, který příspěvek přidal, uvedl jméno Brian Goldberger. Když si tedy nějaký ten zločinec nebo bývalý zločinec rozhodl, že se průzkumu zúčastní, čekali na něj následující otázky. Než jste jednali, i jak jste se přiblížili k oběti nebo cíli. Prosím popište, nad čím jste přemýšleli a co jste cítili. Jaký první krok jste podnikli, abyste dosáhli svého cíle. Prosím, popište všechny myšlenky a pocity v té době. Jak jste se dopravili a jak jste vstoupili na místo, kde k trestnému činu došlo.
Jaké kroky jste podnikli po příjezdu předtím, než jste našli objekt nebo cíl? Záleží člověka nebo věc. Uveďte prosím své myšlenky a pocity. Jednali jste sami? A na tuto otázku člověk může odpovědět. Jo, krásně, ale já potřebuji být tady s váma aspoň do večera. Bo mě bolí kůra. Dále tam byly otázky, jak jste místo opustili a nad čím jste přemýšleli a jak jste se cítili po spáchání trestného činu. Zní to celkem zvláštně, když teď víme, že je Brian zatčený ohledně případů každých krajních médií, píkna a série. Prostě všichni mluví o tom, že Brian možná chtěl číst o těch trestných činech a vytvořil ten projekt, aby skrze něj mohl ty zločiny ostatních prožívat. Slyšela jsem rozhovor s jednou forenzní psycholožkou, která řekla, že je tak nějak jisté, že si Brian zvolil obor kriminologie právě kvůli tomu, že to celé fascinovalo a měl v tom zálibu, ale ne v takovém tom normálním slova smyslu. Možná chtěl spáchat dokonalý zločin, možná studoval a chtěl se věnovat tomuto danému oboru a doufal, že tomu bude jaksi stačit, ale nestačilo. Nebo to možná studoval právě kvůli tomu, aby mohl spáchat dokonalý zločin. Myslel si, že je chytřejší než vyšetřovatelé, než se něj nikdy nepřijde. No a o Brianovi už promluvil pár lidí do médií. Jeho bývalí spolužáci z té Pensylvánské univerzity do Sales prý uvedli, že Brian je vysoce inteligentní, je dobrým řečníkem, ale byl i poněkud arrogantní. Někdy prý přerušoval lektory a profesory při přednáškách, kdyby si myslel, že ví víc. A bylo těžké s ním pracovat na skupinových projektech, protože chtěl mít všechno podle sebe. Jeden student prohlásil, byl velmi vyrovnaný a poněkud impozantní. Nebylo na něm vidět mnoho emocí. Tento jeho bývalý kamarád se zmínil i o tom, že Brian občas Nanti cítil takovým intenzivním pohledem a promluvila i jeho učitelka ze střední. Řekla, byl úplně běžný středoškolák, měl pár přátel a byl dobrým studentem. Myslela jsem si, že z něj bude policista nebo vězeňský dozorce. Rád se díval na filmy o policii a potom se mě ptal, jestli jsem je viděla taky. Film měl rád, dostával dobré známky a plánoval jít studovat kriminologii. Ten spořádaný život. Dozvěděli jsme se i to, že Brian studoval u forenzní psycholožky Catherine Rensland. Konečně mám. Konečně mám. Catherine je velmi jedním z nich byl například Dennis Ryder. No, pokračujeme. Je opravdu neuvěřitelné, že se případ tak rychle posunul. Často na to myslím, protože je to případ, který mě opravdu dostal a doufám, že se to vyřeší a že Brian bude náležitě potrestán. Pokud je tím pachatelem on. Jen doufám, že třeba nezabije celé nebo něco podobného, ale dnes jsem četla, že měl prohlásit, že se nemůže dočkat, až bude zproštěný, tak uvidí, jak to bude probíhat. Policisté na té tiskovce několikrát zopakovali, že tohle není konec případu, konec vyšetřování. Teď to teprve začíná. Požádali veřejnost, požádali lidi, aby jim dál volali a dávali jim tipy. Pořád chtějí, aby jim lidé sdělovali všechno, co ví o Brianovi. Žalobci na něj potřebují všechno. Všechno. Budu netrpělivě čekat na zveřejnění toho zatykače a hned, jak to bude možné, vydám další update, protože to teprve budou ty zásadní informace, na které čekáme. Teď je to strašně chaotické a zmatené. Prostě řádně ani nevíme, kde ten člověk je a proč to udělal a co na něj policisté vlastně mají. Opravdu nemůžu se dočkat další odpovědí. Doufám, že komunita ve městě Násku nalezne aspoň nějaký klid a stejně tak i lidi obětí. Tohle je přesně to, na co všichni čekali. Já osobně si domnívám, že Brian komplice neměl. Prostě si to myslím, je to můj názor. Takže doufejme, že teď
Beziehungen über den Automaten Platzsparend zerdrückt. Warum müssen wir vom Akkuverteidigen unsere Teilen dürfen, wenn sie bei Ahoj, vítám vás u dalšího videa ohledně případu vraždy 4 studentů z Idaho. Pokud víte, o čem případ je, nebo jste viděli mé první video na toto téma, tak budete vědět, o čem mluvím, ale pokud vůbec netušíte, co se stalo, nebo víte jen trošku, tak mrkněte na první video, které jsem potom vydala, odkaz na popisku a taky přímo na obrazovce. Pojďme se to rychle, opravdu rychle, zrekapitulovat. Řeč je o případu vraždy 4 studentů Idahské univerzity, ke kterému došlo ve městě Moscow v noci na 13. listopadu 2022. Je to 20letá Mary Holden, stejně stará Katie Gonzalez, 20letá Zena Carvalho a její stejně starý přítel Ethan Chapin byli brutálně uvedeni. Útočník je překvapil ve spánku, avšak některé z obětí měly obranná zranění. Studenti byli zavražděni ve studentském domě na King Road 1122, ve kterém bydlely všechny zavražděné dívky. Ethan byl v domě jen proto, že chtěl představu své přítelkyně, ale jinak tam nebydlel. Každopádně bydlely tam ještě 2 dívky, Dylan a Bethany, Něco budu končit. ومبرا إذا أب إريترا تدريت زلو نسندي وتسنا حجي إذا أب إريترا زنبرة حجن تردها زخيدن بحلاوي حجن أب ما ينتاليتي هزبن زلو أمينجس زلو وأنا ستي يلان وليت نتاعك كمان كده كنت مسرع أب إيكونومي دخلتم ساعة تدريها يا بلدان حقي نانو قوامي بلدان أبي إرترا يا بلدان وموتي كرسركا نزيد يا بريكا بلدان قوام أمباسادر مجمرتا حسب حنسب بتحرك نركا اوكي سمعني حنسب بتحرك نركا اوكي كرداكا داس واي نخا نصار نبل زلنا ترديكالو اتي فيمينيزم زبل زلو ترديكالو نسو كم حدا موفمنت كوينو ندحر تقاساسو لهم نسهم تردي حنا امباسادر هاي دحر تنقاساسو لهم كونكم اتي نصار ندلنا انت يتعلموا حدا مجمرتا ودا بلكم ديو حدا امباسادر حتىكا وي ودا بلكم كنت سمعت هذا لا ملس علي ودا بلكم دي بالكم تي ايدولز نا فيمينيست نا محبر دكان سوس هو تكال لكم دي صح ابال زخون كي تكال لكم دي اب غوس نزلنا نابتكال كنكوزن اوكي تكالي بالكم ابتك وقدم غوس هاتكبر دحر تكالي هاتفتير ترديني حتى طرح اذا حتى كذا